GG, to je jak Florian Melichard. A to nevadí. Jak co ti nevadí? Tak nevadí, jak se její přítel chová na streamech, ale jméno Melichary vadí! Co to mají za priority, ti mladí? Kapesník cancelled, ukáž? Ahoj. Špej. Chatu. Šmejdíka už se známe, že? Počkej. Šmejdík. Kamoško. Kapesníková máma už... Kamoško na streamu vidí kapesníkovu mámu víc než svoji mámu. Tady máte jasný důkaz. 10 let starý video, že jsem ho stvořil. Beze mě by byl hovno. Nikdo by ho neznal. Nikdo by si s ním nepsal. Nebyl by zván na žádný streamy. Fortnite by si s ním nikdo nezahrál. Do jeho Brawl Star cechu by se nikdo nepřipojil. Nebýt mě! Mě!